Připravila jsem si pro vás příběh o Oslíkovi i Jáčkovi z knížky Medvídek Pů. Tento příběh najdete v této krásné knížce, která se jmenuje 365 nejkrásnějších příběhů. Oslíček i Jáček měl kamarády, medvídka Pů, tygra, králička, prasátko, klokanici s klokánkem a sovu. Tito kamarádi mu vždy rádi pomáhali. Příběh, který vám teď přečtu, se jmenuje Ijáčku staronový dům. Nasadím si brýle jako správná babička, abych viděla dobře na písmenka. Jednoho pochmurného a studeného listopadového dne foukal ve stokorcovém lese takový vítr, že srazil Ijáčku v domeček. Ijáček se vydal Půovi domů. Jak se zdá, Pů, tak mě listopad prostě nemá rád, řekl Ijáček. Nebo alespoň nemá rád můj dům. Obávám se, že budu muset zůstat u tebe, tedy, jestli ti to nevadí. Pů Ijáčka ujistil, že to nevadí a nabídl mu trochu medu. Raději bych si dal bodláky, jestli nějaké máš, ale to asi těžko, řekl Ijáček. Třeba nějaké bude mít králíček. Králíček skutečně nějaké bodláky měl, a tak se Ijáček usadil u něj. Ale králíčková nora byla tak plná zeleniny, lopat, rýčů, hrábí a košíků, že už tam pro Ijáčka skoro nebylo žádné místo. Možná, že prasátko má trochu víc místa, i když o tom pochybuji, řekl Ijáček. Prasátko Ijáčkovi řeklo, že u něj klidně může bydlet. A dokonce mu přichystalo malou postýlku, hned vedle spíže, která byla plná žaludů. Ale Ijáček byl na žaludy alergický a kýchal tak silně, že prasátku v dům málem zbořil. Jeden rozbitý dům denně je hepčík, až dost, řekl Ijáček. Zkusím to u klokanice a klokánka. Klokanice a klokánek byli potěšeni, že u sebe mohou ubytovat Ijáčka. Klokánek měl z hosta takovou radost, že nemohl přestat skákat. Ijáčkovi se brzy začala motat hlava jen z pouhého pohledu na něj. Zrovna se chtěl vydat na cestu k sově, když dorazilo prasátko, králíček a medvídek Pů. Ijáčku, našli jsme pro tebe skvělý dům, oznámil Pů. O tom dost pochybuju, odvětil Ijáček, když ho kamarádi vedli lesem. V dokonalém domě by museli být podláky, mělo by tam být dost místa, žádné žaludy a žádné skákání. Kde bych takový dům asi našel? Zvířátka brzy dorazila k útulnému domečku z větví, ve kterém ležela hromada bodláků. Tak, tady to je, Ijáčku, oznámil medvídek Pů. Ale to je přeci můj dům, podivil se Ijáček a skoro nemohl uvěřit svým očím. Můj dům přeci zničil vítr. Já a prasátko jsme ho znovu dali dohromady, řekl Pů. A králíček přinesl hromadu bodláků. Takže teď máš prostorný dům plný bodláků, ale nejsou v něm žádné žaludy a nikdo v něm neskáče. Ijáček se podíval na svůj dům a pak na svoje kamarády. Zdá se, že listopad mě nakonec přeci jen má docela rád, řekl. Alespoň to tak vypadá. Děti, já vám přeju, abyste měli taky spoustu dobrých kamarádů. Cestu znám.